A to náhoda. Měla jsem štěstí. Náhoda by byla, kdybyste ten pokus udělala jednou a hned vám to vyšlo. Ale vy jste systematicky pracovala a to je úspěch. Hlavní je, že nám neumřeli. Adam bude mít radost. Adam na vás bude pyšný. A celá zoo by měla být pyšná. Ne, celá zoo mě nenávidí. Kvůli Albertovi. Ono je to přejde. Starosta pochopí, že nemůže Alberta v té funkci držet věčně. Děláte, jako by to byl první blbej ředitel, který někde vydrží roky. Ale ono to není jen tak někde. Řídí zoo, to není továrna na šrouby. Věřte mi, dlouho nevydrží. To bych byla ráda. Psal jsem svému známému v prestižním herpetologickém magazínu v Anglii. Chci, abychom publikovali ten váš úspěch. To jako fakt? Možná jste přišla na způsob, jak ostatní chovatelé by mohli odchovávat želvy obrovské. A to už stojí za publikaci. V některých kruzích budete slavná. Ahoj, dobrej. Franta nedal jinak, než se na ty malý musí jít podívat. No co podívat? Já si hlavně chci poslechnout, Aničko, jak se ti to povedlo. Protože piš si, že ode dneška se s tebou začnu klubit.